Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych se představila. Jmenuji se Michaela Rabochová a jsem vědecko-výzkumný pracovník Centra výzkumu ŘeŠ. A dovolte mi, abych vás seznámila se svou prezentací na téma využití gamma záření při testování materiálů a komponent pro vesmírné aplikace. Okna vesmíru do kořán, jak praví stejnojmenná kniha Jiřího Grigara, se otevírají stále širším možnostem. Komercionalizace letů do vesmíru představuje velmi lákavou příležitost pro široké spektrum, ať už vědecko-výzkumných organizací, nebo soukromých společností, či univerzit. Nyní je funkčnost družic spolehlivá po velmi dlouhou dobu. Ovšem, platilo by to tak i v případě, že by některé součástky byly nahrazeny těmi komerčně dostupnými bez příslušných certifikací. Taková implementace těchto součástek by samozřejmě zajednak zrychlila vývoj družice, protože ty komerční komponenty jsou velmi dobře dostupné a zároveň by to i výrazně snížilo cenu pořízení takové družice. A to už stojí za úvahu. Samozřejmě také nabízí se otázka, zdali takové družice obstojí v nehostinném prostředí kosmu a také, jak dlouho je možné, aby takováhle komponenta fungovala, než se navždy odmlčí. Na tyto otázky přináší odpovědi Centrum výzkumu ŘeŠ a jeho laboratoře. Že vesmír není příliš vstřícné místo pro život a zejména pro elektronické součástky, je neoddiskutovatelný fakt. Svou úlohu hraje zejména sluneční vítr a kosmické záření. Magnetosféra Země, jak již pan Srba řekl, je naším cenným spojencem a také štítovou hradbou před proudem nabitých částic. Zdrojem těchto nabitých částic je zejména sluneční vítr a sluneční korona, z níž jsou uvolňovány zejména protony, elektrony a alfa částice, tedy jádra hélia. Energie částic se pohybuje v rozmezí 0,5 až 10 kiloelektronvoltu. To, že kontakt s takovými částicemi není úplně příjemná záležitost, dokládá i typická rychlost částic u Země, která se blíží až 500 km za sekundu. Přičteme-li i další vysokoenergetické částice, jonty a gamafotony, vyjde nám opravdu bohatý koktejl destruktivního kosmického záření, na který je třeba se připravit. Celé spektrum záření z kosmu nemůžeme a není ani technicky proveditelné nasimulovat v rámci jedné laboratoře. Co ovšem umíme, je vystavit daný vzorek požadovaným typům záření a za předem specifikovaných podmínek. U komerčně dostupných komponent jsou takové radiační testy více než žádoucí, protože hodnoty odolnosti vůči radiaci nejsou v drtivé většině případů předem známy. Pokud konstruktor vsadí na komponenty, které nejsou radiačně testovány a které jsou komerční, tak stojí před důležitým rozhodnutím. Buď může vsadit na redundanci a implementovat systémy stejného typu, což sebou ovšem nese výrazné vlastně náklady na ať už jakoby váhu, protože každý gram se počítá, a nebo také samozřejmě nemůže počítat s tím, že mu ta družice, potažmo celý ten systém bude fungovat, případně po jak dlouhou dobu. Výhodnou variantou tedy představuje radiační testování takových součástek a zejména těch nejdůležitějších, která umožní predikci funkčnosti celého vlastně systému. Gamma ozařovna malý kobalt v malebném ŘeŠském údolí disponuje variabilními možnostmi simulace vesmírného prostředí. A byť je zaměřena pouze na gamma spektrum, tak díky speciálnímu ozařovacímu boxu umožňuje variabilní ozařování za širokých spektr podmínek. Především gamma ozařovna disponuje uzavřeným kobaltovým zářičem, který umožňuje dávkový příkon od 5000 kg za hodinu až po 10 kg za hodinu. V současné době se aktivita kobaltového zdroje pohybuje okolo 148 terabekerel a lze testovat buď radiační šok, a nebo lze testovat pozvolný nárůst dávky a simulovat tak vlastně radiační podmínky na dané orbitě. Ve speciálním ozařovacím boxu jsme schopni dosáhnout ať už kryogenních teplot, to znamená minus 196 stupňů Celsia, což je vlastně teplota tekutého dusíku, až do těch kladných plus 400 stupňů Celsia. Takovým rozdílem teplot, vlastně střídáním, je možné cyklicky simulovat průlet družice, ať už stranou přivrácenou ke slunci, nebo v zemském stínu.
taktéž je zařízení schopno dosahovat vysokého vakua, to znamená až 10 na minus 8 tor. A lze také použít inertní atmosféru, my používáme argon nebo dusík. A co je dobré, tak můžeme sledovat datové výstupy z nějakých součástek, většinou elektrických, které jsou průchodkami přivedeny přes vlastně do nějakého monitorovacího zařízení. A jsme schopni předem určit, nebo přesně určit, kdy ta daná součástka odejde, navždy se odmlčí, už přestane fungovat. Takže víme tu definitní dávku, která vlastně už je pro ní naprosto zabijácká. V rámci vědecko-výzkumných projektů pro obor Space jsme v naší laboratoři Gamma Ozar na Malý Kobalt a také v laboratoři neutronového generátoru spolupracovali se slovenskou, výbornou slovenskou firmou RMC SRO a vlastně simulovali jsme vesmírné záření, gamma záření a neutrony. A testovali jsme solární články, které byly typově stejné, jako se použili na první slovenské družici SK-Cube. SK-Cube vlastně byla slovenská družice, která byla vynesena na oběžnou dráhu 23.6.2011 z indického kosmodromu Srikarjota. A poslední signál, kdy se vlastně navždy odmlčela, byl získán 12.1.2019. Jak jsem řekla, byly testovány solární články od dvou společností, Azure Space, to je německá společnost, a potom Spectrolab, která patří do Boeing Group. A naším hlavním cílem bylo zjistit, jak moc jsou odolné proti gamma záření a proti neutronům. A jen tak mezi námi zjistili jsme, že jsou zatraceně odolné. V naší laboratoři také testujeme radiační komponenty pro různé společnosti. Testovali jsme například kompozitové stínící panely, nebo jsme testovali timepixy, což jsou detektory používané například nebo vyvíjené ve spolupráci s FFI, ČVUT. Radiačně jsme testovali desky plošních spojů, čili elektronikou, tlakoměry a podobně. A pomáháme tak společnostem predikovat výdržnost těch součástek, než se pošlou na oběžnou dráhu. V gamma ozařovně lze radiačně testovat širokou škálu komponent, ať už se jedná o materiály, elektronická zařízení, detektory či celé elektronické součástky. A samozřejmě hlavním měřítkem, co nás lehce omezuje, je velikost daného testovaného vzorku. Je potřeba, aby se vešel buď do ozařovacího boxu, anebo do celé kopky, samozřejmě, abychom zajistili radiační bezpečnost našich pracovníků. Namátkou tak lze testovat kabely, průchodky, světlovody, detektory, anebo celé systémy, jako nějaké plošné desky spojů, anebo prostě zkrátka i celý malý kubusat bychom tam dali. Laboratoře, které doplní portfolio našich ozařovacích služeb, jsou, jak jsem již zmínila, Gamma Ozar na Malý Kobalt, ze které já pocházím, nebo laboratoř neutronového generátoru, kde zdrojem neutronů je Californium 252. Ale také můžeme disponovat oběma výzkumnými jadernými reaktory, ať už LVR15 nebo LR0, které poskytují spektrum gamma záření a zejména neutronové samozřejmě. Pro další funkční testy můžeme nabídnout akreditovanou vysokonapěťovou zkušebnu a nebo můžeme teplotně tlakový šok generovat na laboratoři LOKA. A na materiálový výzkum jsme zaměřeni zejména skenovacím a nebo transmisním elektronovým mikroskopem či mikroskopem atomárních sil a nebo hmotnostním spektrometrem sekundárních iontů, který všechny tyto zařízení jsou umístěny v centru vysoce citlivých analytických přístrojů. Pro ozařování protony a těžkými ionty nám pomáhá rozšiřovat kapacity naší kolegové z Akademie věd, z Ústavu jaderné fyziky, kteří disponují cyklotronem TR24, izochronním cyklotronem U120M a také obě tyto zařízení jsou umístěny ve společném areálu Řeži, ale také mikrotronem, který je umístěn v tajemném podzemí pod Pražským Vítkovem. Protože komunita českých firm zabývajících se vesmírnými aplikacemi je velmi propojená, účastníme se společně pravidelně akcí, na kterých prezentujeme ať už naše laboratoře nebo naše dispozice. A to, jak vidíte, prezentujeme jak v rámci České republiky, tak v rámci světa.
A také v České republice takové akce pořádá Ministerstvo průmyslu a obchodu. Konec konců začíná nám příští týden Czech Space Week, takže to bude zajímavá příležitost jak pro laickou veřejnost, tak samozřejmě i pro odborníky a firmy. A to České ministerstvo průmyslu a obchodu také pořádá nebo zpracovává Národní kosmický plán a organizuje setkání se zástupci Evropské vesmírné agentury. Závěrem bych vám chtěla předat myšlenku, že radiační testování komponent pro vesmírné aplikace je velmi důležité, pokud chceme znát nebo predikovat, zdali vydrží daná komponenta, která ovšem může být důležitá pro celý satelit a vlastně pro celý úspěch mise. A pokud se kosmonautika především v rámci malých kompaktních satelitů typu CubeSat ubírá směrem snižování pořizovacích nákladů, pak radiační testování je více než vhodné. A na takové úkoly a výzvy jsme u nás v Centru výzkumu Řeš připraveni. Děkuji vám za pozornost.